Tak pojď. Takže tady máš helmu, jo? Tu máš helmu. 2. Není to špatné, taky mid, OK. Tady máš chestplate. OK, tak to musím přemýšlet. Tyjo, na červenou, na černou nebo na zelenou? Kámo, zkusím na zelenou, takže 1. OK. No, tak tady máš gaťata. Gaťata, no jo. Hele, to padne 3, protože to jsem ještě neříkal, že jo, to je jasný. Joj. Tak pojď. Joj, ježí. Tak teďka máš bodky. Bodky samochodky. Hele, bodky do robotky 1. OK, to není špatné. Tady máš meč, čím budeš bojovat? Meč, kámo, Meč nebo něco jiného, nebo máš tady prostě nástroje, jo, k čím budeš fightit? OK, hele, meč už mám i tak velký, takže tak jako nehrotím úplně, takže 3. OK, a ty na to musíš vychytat akorát na to musíš vychytat jakoby bezpravné věci, no. Tak pojď. Tady máš knížky, enchanty na to, jo. 2, bratu, 2. 2, OK. A tady máš jakoby moby, s kterými budeš bojovat, jo. Ale to bude, kámo, já doufám, že tam bude něco hard. OK, třeba 2. Hele, dám ještě 2. Tak ty vole. A tady máš jakoby proti kolika budeš bojovat, jo? Bude. Hele, 1, to bude easy. Ale nebudu ti dávat 1000, ale tady jich máš pár aspoň.